Dobré odpoledne, dobrý podvečer, již tradičně u webináře projektu SIPO, projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dneska budou v našem hledáčku informační a komunikační technologie, jako ostatně velmi často, konkrétně se zaměříme na programování v jazyku Python. Dnešní webinář projektu SIPO pro nás připravil Martin Beneš. Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Dobrý večer. My se zaměříme na programování v jazyku Python. Podle některých zdrojů je právě Python nejoblíbenějším programovacím jazykem na trhu IT, na aktuálním trhu. Můžete s tím souhlasit a co může tento jazyk pedagogům přinést? Proč by se s ním měl chtít seznámit? Můžu s tím souhlasit, Python má celou řadu využití. Pro nás jako pro učitele je asi nejlepší, že je velice snadno čitelný. Dobře se učí tento jazyk. Jo, podobně jako byl Basic nebo OK, které byly přímo zaměřené pouze na výuku, tak Python má využití v reálném světě. Dá se s ním stavět webové stránky, dá se s ním automatizovat výpočty ve vědě, prakticky cokoliv, na co si vzpomenete. My se dnes zaměříme právě na činnost pro začátečníky či neprogramátory. Věřím tedy, že váš program je nabitý. Předávám tímto slovo a prosím o váš vstup do webináře. Za Národní pedagogický institut České republiky, konkrétně projekt SIPO, jak už vícekrát zaznělo, se loučím a přeji krásné, příjemné a nosné odpoledne. Pěkný podvečer. Seminář mám pojatý spíše prakticky, než že by to bylo povídání. Vyzkoušíme si společně něco naprogramovat, projdeme si, jak můžeme Python instalovat na škole, jaké nástroje k tomu budou a další věci. Tak, jako první věc, tady mám stránku, která se jmenuje repl.com a ji můžu napsat do komentáře, abyste si ji mohli otevřít. Tak, ještě oprava, je to repl.com languages a je tam Python 3. S tím, že když se otevřete tu stránku, měli byste se dostat do stejného prostředí, ve kterém jsem v tu chvíli já. Tak já seznámím tedy na začátek s prostředím. Tady mám na výběr z jazyka, vlastně ve kterém budu programovat. Jo, tady vidíte, že je celá řada. Máme předvybraný už Python. A mám tady rozdělené prostředí na dvě okna. Nalevo mám kód, tady je vlastně, co všechno budu psát, a napravo je konzole, kde mám výstupy. Jo, v tomhle chvíli tady mám napsanou verzi Pythonu, jakou mám. A já na úvodní hodině s dětmi, když začínáme Python, tak zkoušíme, co všechno se dá dělat pouze v konzoli. Nepíšeme žádné programy v začátku, ale zkoušíme zadávat čísla a hodnoty do konzole. A můžete si všimnout, že Pythonová konzole funguje jako kalkulačka. Jo, já to možná trošičku zvětším. Jo, pokud napíšu znamínko plus, sečte mi to dvě hodnoty, minus odečte. Máme klasické násobení. Dělení, kde už je změna, kde mám desetinné číslo tedy. Když budu dělat 4 děleno dvěma, opět dostanu desetinné číslo. K tomu se dostaneme za chviličku. Máme tady i speciální funkci, která se jmenuje modulo. A značí se značkou procent. A pokud dám 24 děleno 5, tak mi to napíše zbytek. No, vlastně akorát zbytek dostanu. K tomu máme ještě jednu funkci při dělení. Když dám dvě lomítka, tak dostanu celé číslo zaokrouhlené. Vlastně bez zbytku. Jo, kdybych dal 24 děleno 5, tak zpátky dostanu 4. Bez zbytku. Jo. Když to není ideální případ, dáme 26 děleno 5. Jo, mělo by nám to vrátit 5.
A pokud dám opět 26 modulo 5, dostanu jedničku jakožto zbytek. Tohle je jedna z úvodních aktivit, kterou žáky dělám. Případně nebojte se zeptat do komentářů takhle v průběhu. Určitě to sleduji a rád odpovím. Tak já v tuto chvíli smažu konzoli a budeme se podívat na úplně jednoduchý kód. Začneme tvorbou něčeho, čemu se říká proměna. Napíšu jméno proměny, které bude jméno. A to se rovná. K tomu přiřadím nějakou hodnotu. V tuto chvíli tam můžu dát jméno. A čeho si tady můžete na první pohled všimnout? Já jsem texty nebo stringy, jak říkáme, dal do uvozovek. Teďka, když mám tu proměnou napsanou, můžu dát spustit program. Ale samo se nic nestane v tuhle chvíli ještě. Já bych musel opět jít do konzole a napsat jméno. Protože jméno mám vytvořenou proměnou, která je uložena v paměti s touhle hodnotou. A když napíšu jméno, tak mi to vrátí Martin. Jo, můžete si všimnout, že jsou tady jednoduché úvozovky. A nehraje to roli. Nesmíte je zaměňovat, nesmíte začínat jednoduchými, končit složenými úvozovkami, ale jinak nehraje roli, jaké úvozovky používáme. Co se týče k dalším proměnným, tak můžeme ještě dát nějaké číslo jako proměnou. A čísla se nepíšou s úvozovkami. Můžeme dát tedy celé číslo. Tak. A opět, když to spustím, můžu si zavolat celé číslo a vrátí se mi ta daná hodnota. Tak, ale co když bych s tím chtěl něco dělat? Co kdybych to třeba chtěl dát do věty? Jo, tak na to mi nebude stačit konzole a musím to skutečně napsat tady v programu. Tak, já použiju funkci, která se jmenuje print. A ta funkce slouží k tomu, že místo toho, abych já musel zadávat třeba to jméno nebo to celé číslo tady v konzoli, tak ona mi ho vypíše. A funkce print se píše, jak to vidíte, akorát se za ní dají závorky, kulaté závorky se za ní dají. A já teďka můžu do té funkce print buď to napsat vlastní string, nějaký textík, a když spustím program, tak se mi automaticky objeví na pravé straně. Nemusím tedy dávat ani nutně jenom text, můžu přidat třeba číslo, vyskočí mi tady číslo, ale bylo by to poměrně nepraktické psát to přímo natvrdo do funkce, tak já můžu si vzít to jméno a vypsat třeba to jméno z té proměny, které se může měnit. Tak k tomuhle z tomu ještě můžu, jenom k tomu jménu, můžu ještě přidat třeba nějaký textík. A jde to udělat, pokud to bude text, tak tam můžu dát znaménko plus s tím, že se mi ty texty spojí. Můžu přidat, uděláme to naopak, na pořadí samozřejmě nezáleží. Plus jméno. Můžete si všimnout, je tady mezera, protože když ji sem nedám, když ji odeberu, tak se stane, že to bude na sobě. Jo? Tak.
Takže sem dáme mezeru a můžeme přidat třeba nakonec ještě tečku. Takže opět dáme plusko a zase vytvoříme jeden string. Tak. A tohle je náš výstup. Myslím, že pokud bych tam chtěl dát číslo, nemůžu použít plusko. Respektive můžu použít plusko za předpokladu, že to číslo budu mít jenom jako nějakou hodnotu, se kterou určitě nebudu počítat a musel bych ji mít uloženou jako text. To znamená, že bych ji musel mít obalenou v uvozovkách. Ale já budu třeba počítat, že s tím můžeme chtít dělat nějaké výpočty. Tak si to číslo nechám jako klasický integer, nebo jako celé číslo. A pokud ho budu chtít přidat, musím mu dát čárka, místo pluska dám čárku a celé číslo. Jo a teďka mi to sem přihodilo, to číslo navíc. Pokud bych sem dal plusko, tak ukážu taky, co by se stalo. Hodí mi to chybu, mám chybu na řádku 4 a chyba je v tom, že nemůžu spojit string, čili text, s integerem, s číslem, vlastně s celým číslem. Mohl bych to udělat tak, že bych použil ještě nějakou funkci, kterou bych si to číslo převedl vlastně na text. No. Já to můžu pro ukázku udělat, není to nic obtížného. Dá se do závorek str na takovéto funkce, že když v ní budu mít číslo, vlastně, které budu chtít převést na text, až to spustím, tak výsledek je úplně stejný. Jo, ale není to úplně ideální řešení. Je lepší to skutečně vytisknout jako celé číslo v této první variantě, pokud chci něco takového. Jednou z prvních úloh, co vytváříme s dětmi, já to tady ještě nechám. Jednou z prvních úloh, co vytváříme s dětmi, je vlastně zdravící program, který pozdraví. Čili mám tam jméno, které si asi ho teďka přesunu dolů. A je tam nějaký print příkaz, respektive funkce print, která by měla pozdravit vlastně nějaké vítám tě, nebo ahoj. A plus jméno. Když to takhle spustím, tak by to mělo... Ano, pozdraví. Dělám to s žáky 8. 9. ročníku. Já občas kouknu na komentáře. Tak. Tak. Já vám odpovím, paní Měřínské, doufám, že to čtu dobře. Proč píšu nalevo, proč píšu napravo? Jo. Nalevo skutečně píšu a napravo mám výstup. Tam dostávám zpátky ty informace. Vlastně tam už je zpracované to, co já jsem napsal. Tak, na co je to dobré? My se v tuto chvíli ještě nedostaneme vyloženě k nějaké automatizaci. To je poměrně pokročilá věc. Spíše projdeme ty základy, jak ten Python vypadá a jak je možné ho učit. Tak, já teďka skryju tuto první úlohu a pustím se do výpočtu obvodu a obsahu. S tím, že mám obdélník, který má vlastně strany a já potřebuji, aby si program vzal stranu A a stranu B.
to, co píšu teďka, to není program, píšu jenom nějaké zadání textové, jo, jenom pro nás, aby jsme věděli vlastně, co budeme vytvářet. Na začátku máme hashtag, který značí, že se jedná o komentář. A komentář je vlastně část v tom kódu, která se nespouští. Ta slouží pouze pro dokumentační a informační účel. Tak, mám zde stranu A, stranu B a budeme chtít spočítat obvod a potom obsah. A já budu potřebovat si vzít nějak ty data od toho uživatele, protože nechci to mít natvrdo napsaný, že A bude třeba 5 a B bude 7, když něco řeknu takhle. Takže já použiju další funkci. A to je input, to se jmenuje input. Tak já ji sem dám zase připraveno, abyste si to mohli již tak obsat. Takže bude vlastně tady v komentáři, abyste to viděli pořád, jaké funkce budeme používat. Input a potom budeme používat print. Tohle jsou dvě funkce, se kterými v tuto chvíli budeme pracovat. Tak, já si vytvořím proměnou pro stranu A, čili můžu ji pojmenovat A. Poznámka k proměnným, nikdy by neměly začínat číslem, potržítkem, vlastně potržítkem a podobně. Tak strana A, to bude input. Teďka píšu tu funkci vlastně přímo do té proměny. Já to napíšu a hnedka si povíme, co vlastně všechno dělá. Tak, máme tady proměnou. Do té proměny se mi uloží to, co uživatel napíše díky této funkci, díky funkci input. To znamená, že ono se mě to zeptá v konzoli na něco a já jako uživatel můžu odpovědět, když to budu mít jako hotový program. A potom tady máme komentář, to jsou pouze instrukce. V Pythonu dá se používat HTML-ku, dá se používat Brighton. Jo. Brighton je alternativa k JavaScriptu, která se dá použít v HTML. Tak, ten znak na prvním řádku nemusíte psát. To je pouze komentář. To je pouze komentář, který nám tady slouží jenom jako vzor. Jo, pokud bych chtěl mít třeba tohle jenom pro informační účely, udělám hashtag. A když to teďka spustím, tak se vlastně nic nestane, protože je ignorovaný tento řádek. Tak. V tuto chvíli máme tady vytvořenou první stranu. Máme proměnu, ve které budou uložené data. Máme funkci put, která nám teda pomůže ty data uložit od uživatele. A máme tady popisek, co vůbec chceme po tom uživateli. Teď, když jsem to spustil, tak vidíte, že tady mám vložte prosím rozměry strany A. Takže já to můžu tam něco napsat, můžu tam napsat třeba 25. A teď, když bych si pustil A, tak A je 25. Jo, kdybych se podíval na to, kolik je vlastně té proměny. Lepší způsob, než si to psát do konzole, je samozřejmě použít funkci print a vytisknout si to Ačko, co jsem tam dal za hodnoty. Takže to můžeme opět vyzkoušet. Dáme tam 25 a napíše nám to 25. My tady budeme mít potom malinkatý problém s počítáním, protože když používám funkci input, tak se mi to uloží
jako text. To znamená, když si vytvořím testovací, to je jenom zase pro ukázku, tak to, ta 25 se uloží takhle. Uloží se mi jako string. I myšlení jsem zkoušel, já jsem myšlení také zkoušel a ten replit je poměrně dobrý, záleží na tom, jestli budete chtít od žáků vybírat ty práce. Jo? Potom ke konci, v posledních 15 minutkách, vám ukážu prostředí, které jsem používal, vlastně jejich klady, zápory. Talento jako replit, je to poměrně přehledné, je to rychlé, nemusíte nic instalovat, žádno a podobně. Tak já se opět vrátím tady k tomu. Takže, co s tím můžeme udělat? Já můžu použít další funkci, kterou nám napíšu tady do seznamu. Ten seznam je pro nás jako reference jenom. Jo, kdybyste se zasekli, tak abyste viděli, které funkce tady mám použité zatím. A to funkce int, integer. To znamená, že mi změní tuto hodnotu na číslo. Jo, že místo 25 s uvozovkama, je to jako text, tak to bude 25 jako číslo. Tak já to teď smažu a půjdu to použít. Použiju tu funkci. Tady třeba dejme tomu a přičteme k výsledku třeba nějaké číslo. Teďka co s tím zjistím? Když bych přičítal číslo ke stringu, to znamená k textu nebo k nějakému textovému řetězci, tak mi to hodí chybu. Pokud budu přičítat číslo k číslu, tak by mě to mělo normálně sečíst. Takže já teďka zase opět vyhovořím první stranu, dáme tam 5 a vrátilo mi to 10. Jo? Takže to fungovalo. A kdybych to tady náhodou neměl, nebo bych to měl umístěné špatně, tak dostanu chybu, že nemůžu kombinovat stringy a integery. To znamená opět textové řetězce a celá čísla. Tak, v rychlosti si nakopíruju to Ačko, přepíšu na B. Jediné, co se změní, teda jakože změním název proměnné a otázce B. Výsledek bude úplně totožný. A můžu v tuto chvíli vypočítat obvod. Můžu ho udlat, můžu teda ten počet udlat samozřejmě rovnou do funkce print, ale pokud bych to chtěl mít hezčí, tak napíšu obvod, se rovná dvakrát. V tu chvíli, když to spustím, dáme Ačko, dáme 5, Bčko, dáme 2, aby to bylo příliš. A co teďka je za problém? No, nám to nic nenapsalo. Protože já tady nemám funkci, která by mi to vytiskla. Respektive nemám, mám tady funkci, která by mi to vytiskla, ale já v ní nic nemám. Já si do ní musím hodit buď to ten obvod, anebo aspoň ten výpočet. Nebo něco, aby se mi to zobrazilo. Takže já teď teda obvod sem a vyzkoušíme to znovu. A já jsem teďka dostal 252. A to je zvláštní. Proč jsem dostal takovéhle číslo? Zkuste
zkuste si typnout v komentářích, jestli vás to napadne. Jo, přesně tak, jsou to stringy totiž. Ano, přesně tak, jsou to textové řetězce, takže my si je musíme přehodit na integery. Můžeme si ten integer zkusit dát, já nevím, jak to bude fungovat v tomhle tom Pythonu, zkusit dát přímo sem. Zkoušíme 5 a 2. A vypadá to, že funguje. Tak, povím teďka v rychlosti, co jsem udělal. Já jsem si převedl celou tu funkci. Tuhle funkci, ten input, který mi bere ty data, tak jsem ho obalil ještě do jedné funkce. A abych neměl stringy, by z toho byla celá čísla, by z toho byly integery. A to stejné jsem udělal i pro B. A potom tady není problém použít takhle čistě jenom výpočet. Můžeme k tomu samozřejmě ještě dopsat obvod obdélníku je dvojtečka. A teďka dávám čárku, protože to je číslo. A můžeme zkusit. Tak, dostanu zpátky 14, obvod obdélníku je 14. Co se týče obsahu, princip bude totožný. Obsah, když si dám, tak si vezmu jenom A krát B. Tady dolů můžu zase dopsat. Máme stejné hodnoty, 5 a 2, tak obsah obdélníku je 10. Tady tohle z toho se nalekejte, já mám tady zvyčnou obrazovku, jinak je to celé jako jeden řádek. Jo, není tady problém vůbec ničím. Ale když se na to dívám v té konzoli, tak se mi nelíbí, že jsou takhle za sebou. Já bych chtěl, aby ten obsah obdélníku byl na novém řádku. A co s tím můžu udělat? Existují speciální řetězce, které se dají přímo do textu a budou značit křivanový řádek. Je to obrácné lomítko N pro tento případ. Já sem napíšu opět do věcí, které používáme. A když to spustím znovu, opět dám stejné hodnoty. Tak mám je každý jenom v řádku. A tady mi zbyla malinkatá mezera, kterou jsem umazal. To znamená, že to je hnedka N-ko a hned zatím text. Jo, napíšu opět zase stejné rozměry a v tuto chvíli je všechno v pořádku. Nejlepší na syntax na začátek je V3 zkus. Což je asi nejjednodušší řešení, jinak já potom předám vlastně k té hotové prezentaci, k tomu videu seznam příkazů českých, které se používají nejčastěji takhle v prostředí. Tak v tuto chvíli odejdu do této úlohy a všechno zakomentuji. Já proto nemám speciální zkratku, takže to musím dát přes komentář.
teď, když to spustím, nic se nestane, je to všechno ignorované jako běžné poznámky třeba. Co bychom mohli zkusit, je VMI kalkulačka. Vyrobit vlastně funkční VMI kalkulačku, která nám řekne vlastně, jestli máme podváhu, nadváhu, jestli máme ideální váhu a podobně. Tak, začnu tím, že si napíšu opět proměnné, které budu potřebovat, takže hmotnost, výška, ty proměnné můžu psát tímhletím stylem za sebou, pod sebou, ale existuje i zkratka, která je teda vhodná potom, pokud byste programovali s dětmi na střední škole, na základce to z mojí zkušenosti mate docela, že můžu napsat, dáme takhle hmotnost a výšku, a můžu napsat prostě hmotnost je 200, výška 180. Jo. Můžu to psát takhle za sebou. Pro menší děti nedoporučuju, plete se jim to. A já se budu držet, aby to bylo co nejpřehlednější pod sebou. Já jsem s dětmi vyráběl hru v Pythonu, kvíz vytvářeli, popřípadně nějakou adventuru. To právě v tuto chvíli vyřeší. Právě teďka budeme šetřit ty vstupy. Tak, můžu si z předchozího cvičení okopírovat zase ten vstup, nebo si ho můžu napsat, já ho napíšu, input, a zeptá se, kolik vážíte. A je dobré upřesnit jednotku, protože to budeme převádět potom. U výšky úplně to samé, zase input, a centimetrů měříte. Tak v tom tu chvíli my to vezme vlastně ty hodnoty opět jako string. A já potřebuji vyřešit, aby mi tam dávali jenom čísla. Jak to můžu udělat? Můžu to udělat následovně. Použiju podmínku, jestli, čili if a protože nevíme vlastně žádný funkce na ověřování, jestli se jedná o integer, tak můžeme vzít hmotnost, a můžeme zkusit děleno jednou. Pokud je pravda, že hmotnost jde vydělit jednou, tak se stane něco. Tak, ukážu ještě jednou. Tady mám tu samotný začátek podmínky. Tady je podmínka, vlastně co musí být pravdivé. A na konci je dvojtečka. Když dám Enter, tak si můžete všimnout, že mě odskočilo řádkování o tabulátor. V některých jazycích se používá vlastně pro takovéhle větvení ostré závorky, kde mám třeba něco v tomto smyslu, funkci, a tady budu mít potom nějaké věci. Takhle se to, že se to třeba píše.
Pythonu nic takového není potřeba. Tady mám podmínku, dvojtečka a rovnou, co se stane. A já si sem můžu dát print, pokud bude hmotnost číslo, tak napíše je číslo. Je číslo, není číslo. Jo, budeme teda pořád pracovat s tou hmotností. Tak a co udělat pro případ, když to neplatí? Můžu použít else if, anebo else, jako jinak, else. U else už se nic dalšího nedalo. Ten příkaz vlastně pod tím se vykoná v případě, že není pravdivá tato podmínka, co mám vybrano. Jo? Čili, že hmotnost mi nepůjde vydělit jedničkou. A já si tady dám print, není číslo. Není číslo, tak. A musíme to mít hezky zarovnané. Není možný vlastně mít v rámci toho bloku, není možný mít ten psáno takhle. No. Musí to být všechno ve stejné odřádkování. Tak, já to půjdu zkoušet. V tuhle chvíli není ta hmotnost ošetřená, aby to byl integer. Takže jdeme na to. Napíšu něco. A dostali jsme chybu, protože není podporovaný pro string. A co můžeme udělat? Já si to dám do integeru. A můžeme to vyzkoušet znovu. Dáme tam teďka něco podobného a vidíme, že je číslo v tuto chvíli. A v případě, že sem napíšu nějaký text, dostanu rovnou chybu, protože jsem tady udělal, že převádím příliš brzy vlastně ten integer. Tak já se teďka můžu mrknout, jak zjistíme, že proměna je integer. Python integer. A můžeme to zjistit vlastně jednoduchou funkcí isIntegr. Vrátím se tady zpátky našeho prostředí. A místo hmotnost děleno 1 můžu dát isIntegr. A do toho dáme hmotnost. Integer znamená, vlastně se mě ptá, jestli je celé číslo. Podobně bude fungovat i string a nebo cokoliv dalšího. A ještě abych se dostal k tomu, že potřebujeme vlastně ošetřit ten vstup. To je teďka. Pořád tady mám ten převod na integer. On to bude integer, když to bude číslo. Ale co, když tam někdo napíše text? Když se napíše takhle text, tak mi to hodí chybu. No. Já si tady to umažu. Tady to umažu taky. Vlastně tu hmotnost budeme zjistit, co to je.
pozornost a dáme si teaser. Tak, dostaneme vlastně stejnou chybu později. A musíme s tím udělat něco jiného. Tak já to teď celé smažu. Ten if budeme ještě používat. Ještě se k tomu vrátíme. Já si napíšu funkci. Ono by to šlo samozřejmě i najít. Já si napíšu funkci, která mě projde celou tu hmotnost, jestli tam jsou čísla. Jo, projde mi to vlastně jako textové pole, jestli v něm jsou čísla a budeme ji akceptovat pouze, pokud tam budou čísla. Jo. Můžeme vyzkoušet. A dostali jsme chybu. Jo, s tím, že je to string opět, takže nezjistíme si ten integer. Tak, já to udělám následovně. Do hmotnosti se mi to uloží. Já si vytvořím, ještě k té podmínce, si vytvořím program, který tedy projde každý to číslo, nebo každý ten znak, co tam je. Takže já napíšu for. Číslo in hmotnost a hned povím, co to znamená. Takže za každou značku, která je hmotnosti, se mi vytvoří proměnná číslo. Jo? Abych to ještě ukázal, budu mít hmotnost 120 kg a pokaždej ten loop bude vždycky jedno z těch čísel, 1, 2, 0, bude jedno z těch čísel ta proměnná číslo. Jo, pokaždý, když dělám ten, tu výjimku, je možnost odchytit, já nebudu hrotit tu výjimku. Jo, zkusím to udělat jednodušším způsobem. A if pokud je číslo odpovídá jedničce, dvojce, trojce a tak dále, tak ho přidáme k hmotnost. Já si vytvořím ještě hmotnost novou. To bude už ta, které jsou jenom čísla. Opak, hmotnost, nová, append, číslo. A hnedka povím, co to dělá. Tak, mám tady loop, který mi projde teda celý ten vstup, co tam dám. A potom, jestli je číslo, respektive ta jedna číslice, ta jedna cifra, odpovídá jedničce, dvojce, trojce, čtyřce a tak dále, tak se přidá novou funkcí, co se jmenuje .append, tak se přidá do této proměny, hmotnost nová.
A aby to bylo trošičku přehlednější, tak já sem dám vždycky vytisknout, když se ta nová hmotnost změní. Jo, print, hmotnost, nová. Tak, zkoušíme to, jak to bude fungovat. Hmotnost nová is not defined. Musíme si to hodit sem. Naopak teda musíme k tomu dát nějakou hodnotu. Jo, je to prázdný textový řetězec v tu chvíli. Pustím. Máme 250. A opět tady máme chybu. String object has no attribute append. Co to znamená? Já mám teďka problém to přidat sem do té hmotnosti. Já budu muset z toho vytvořit pole. A pole to je vlastně seznam různých prvků. A udělám to následovně. Vložím sem takhle prázdné závorky. Zkoušíme opět, dáme 250 kilo zase. A teďka tady vidíte, dvojka mi tam přijde, pětka, 250. Takže tohle to budu mít uložený v tom poli. A vyexportuju si to vlastně potom jenom jako číslo. Tak, ale to jsme odbočili. My koukám, že nám trošičku běží čas. Takže já teďka přejdu tyhle úpravy, kde jsme ověřovali vstup. A udělám to klasicky, jako to jadla s dětmi, kde neověřujeme vlastně, co mám na vstupu. Prostě uživatel ví, že to musí být číslo, jinak to dá chybu. Jo? Takže se mě to zeptá takhle na číslo, tady dáme integer, tady dáme opět integer a vytvořím si proměnu VMI. VMI se rovná VMI kalkulačka. Počet, hmotnost kilogramy a výška v metrech. Takže to bude hmotnost, klenou, výška, krát výška. A musím tady dát závorky, jo, aby to bylo správně na druhou. Ano, přesně tak. Přesně to děláme. Akorát, když je ta hmotnost i výška, když jsou tam vlastně písmenka, nebo když tam nejsou číslice, tak mi to vyhodí chybu. Jo? Což bylo vlastně to dlouhé, co jsme teďka řešili. A v tom tu chvíli mám téměř všechno. Jediné, co potřebuju, převíst výšku z centimetrů na metry. Jo? Takže výška se bude rovnat výška děleno rovnostem. Tak, vyzkoušíme. Dáme si tady print BMI a uvidíme, co dostaneme zpátky. Tak. A máme tady funkční BMI. Kalkulačku. Jo, s tím, že ještě bychom mohli pomocí těch podmínek, které jsem ukazoval, jestli BMI je větší než, nebo je menší než 18, tak nám to poví, že máme podváhu.
Užívám teďka novou věc, L-if. To znamená, že vlastně, když tohle nebude pravda a stoupí tohle, tak pokud bude opět splněná podmínka, tak se mi to vytiskne nebo provede se mi vlastně ta akce, která je pod tím. Jo, což znamená, když bude BMI menší než 26, tak dáme tam, máte normální váhu, a úplně dáme, že máte nadváhu. Nebudu tam psát různé obezity a tak. Pustím, dáme tam 120, měříme 180 a máme 37 BMI a máme nadváhu. Myslím, že tam je parametr u toho zkrácení výsledku. Je tam přímo parametr, že tam dáte za to číslo. Na kolik desetinných míst, respektive ne na kolik desetinných míst, ale na kolik znaků. Tak, vypadá to, že máme pomalu naplněný čas. Já bych vám ukázal v tu chvíli nástroje, který používám já při výuce Pythonu. Jako věc, která se mi osvědčila, je Codeboard.io. A Codeboard.io je vlastně podobný online prostředí, jako jsme teďka používali. Akorát, že vy tam můžete vybírat úkoly těch dětí. Můžete si předpřipravit úkol. Já se podívám, jestli tady mám něco vytvořeného. Že můžu otevřít potom. A tady mám potom úlohy vlastně připravené. Jednotlivé s vyhodnocením. Že vlastně, když to spustím, tak mi to napíše první úloha chyba, druhý chybí proměna, u třetí nemám ani strany trojúhelníku, u další, u čtyřky taky chybí strany trojúhelníku. A jak to postupně opravuji, tak dostávám vlastně zpětnou vazbu na to, co tam mám, co mi tam chybí a podobně. Výhodou je, že vám to žáci můžou odevzdávat. Jo, ještě lepší věc tady je, že se můžete vlastně vždycky se podívat na historii verzí. Jo. Jako další alternativa k tomu je Trinket. Funguje vlastně identicky až na to odevzdávání úkolů. Jo, tady jsou třeba potom ještě neimportované želví grafiky, kreslení a podobně. Což jde dělat v Pythonu taky. Jako lepší řešení, jako nejlepší, luxusnější řešení jsou Coding Rooms. Jsou opět verzi zdarma. Mají výhodu, že tam jsou předpřipravené úlohy. Jo, v Coding Rooms máte 200-300 předpřipravených jednoduchých úloh, které se prostě stupňují a stupňují. Nevýhoda toho je, že jsou v angličtině. Jo. To je jako jediná drobná nevýhoda. Pokud byste uvažovali o tom, že si Python nainstalujete přímo, tak na stránce python.org stáhnout a budete k tomu potřebovat ještě IDčko, čili nějaký vývojový prostředí. A já tady mám předvybraný. Osobně používám Visual Studio Code, což je Microsoftu, je to pěkně rozšířitelný, za mě to je velice přehledný a má to výhodu, že má integrovanou vlastně historii verzí.
Jo, že já vidím, co jsem tam udělal vlastně třeba před 5 minutama a můžu se k tomu vrátit. Má to teda git přidaný, což je nástroj na historii verzí. Jako další možnost je Atom, opět zdarma od GitHubu. Pro mě je tohle to osobně takové méně přehledné. Tady to vypadá teďka hezky, ale pro mě to je teda méně přehledné, ale zase je tady obrovské možnosti rozšíření. Já se zeptám tedy na dotazy. Nevím, jestli bude pokračování, to uvidíme. Jinak pro paní Měřínskou většinou tyhle ty věci programovací se nejedou živě. Vy se kouknete nejčastěji na video a pauzujete si to a píšete, jo. Tohle to je spíš takový prohlídnutí, jak to vypadá. Určitě tam bude něco pro Linux. Já Linuxy nepoužívám, ale tuším, že VS Code jsou pro Linux a určitě Atom je pro Linux taky. A jakékoliv online prostředí je pro Linux. Ano, v programu se dá se programu v Pythonu naprogramovat objektově. Pokud chcete rozhraní, který má jako Windowsová aplikace nebo Macová aplikace, to je úplně jedno, tak potřebujete rozšíření grafický. Jo, jsou 2 nebo 3 typy. Je třeba teda umět potom objekty. Tak, výuková videa. Na Udemy můžu doporučit nějaké kurzy, ale je spousta věcí zdarma. Já vám to napíšu ještě teďka, ještě do toho. Co je naprosto skvělá stránka a zdarma, je freecodecamp.org. Oni se původně se zaměřovali na webové technologie, ale teďka tam je i Python. Je tam Python třeba se zaměřením jenom pro vědu, ale nejde tam úvod samozřejmě, který máte šanci využít bez problémů. Takže FreeCodeCamp, tam je tam třeba testování s Pythonem nebo výpočty s Pythonem. A co můžu doporučit, je na Udemy, ne na Udemy, na kurzera, a je to Automation with Python, Google Automation with Python. Grasshopper je naprosto skvělej, akorát to je JavaScript. Ale je to úžasný. Jediný mínus na tom vidím, že děti musí mít mobil, nemůžou mít u Grasshopperu vlastně školní účet. Jinak na tom Pythonu můžete se podívat na ten úplný začátek, na i-myšlení, tam je učebnice Pythonová a ta je velice příjemně napsaná. Jo? Že když se vytisknete prostě třeba první 3 kapitolky, krásně se to sleduje a jde pokračovat s tím. Tak já vám děkuji za účast.